samá ovce. Snad mě nechají projet. Už se splašil. Připadám si jak ovčák. Takže se tam nepoběží až do strany. Postavíme se tady nad vinicema a zkusíme něco natočit. A jsme ve straně. Zámeček Vyčice a vinařství Mikulášek vpravo baráček. A jsme v Březně. Koupaliště napuštěno. Připraveno. Hurá na Družkovice.